Na internetu se v poslední době rozběhla velká konverzace ohledně internetové neutrality. Hodně lidí ale vlastně ani neví, o co jde. Jenže FCC, americká federální komise pro komunikace, nedávno zrušila své předchozí rozhodnutí o internetové neutralitě. To, že tady v Americe zrušili internetovou neutralitu, nám tady může být celkem jedno. Nevíš, co určitě v blízké době se sem nahradí nějakým jiným a hlavně promyšlenějším opatřením. Protože tam byl hlavní problém v tom, že přesto, že to byla internetová neutralita, tak o tom, komu se například bude udělat licence pro poskytování internetu, nebo jak se tyhle společnosti budou trestat, pokud ji nebudou dodržovat, rozhodovala jen hrstka lidí. Takže asi si všichni dokážete představit, jaký to mělo efekt. Celkem jsem si ale říkal, jak je to vůbec s internetovou neutralitou u nás. Máme tady na to nějaké zákony, nebo jak to je? No a když jsem byl u toho, tak jsem se rovnou řekl, že by mohlo být zajímavé o tom udělat rovnou video. Pojďme si tady na začátek říci, co to vůbec internetová neutralita je a čím se zabývá. Podle definice Wikipedie zní následovně. Dodržování principu funkce služeb na určité vrstvě by nemělo být narušováno jinými daty než těmi, které jsou součástí této vrstvy a jsou v souladu s parametry jejího protokolu. Jednoduše je tím myšleno, že veškerý provoz na internetu by si měl být roven a měl by s ním být nakládáno stejným způsobem. Oblasti, kde internetová neutralita působí, jsou následující. Jako první bod se udává diskriminace podle protokolu. Znamená to, že poskytovatel internetu, dále jim také budou říkat provideri nebo ISP, nesmí žádným způsobem blokovat průchod specifickému internetovému protokolu. Tím může být například něco, jako je typický torrentový protokol, kvůli němu to také začalo, VPNkový protokol a další. Pokud by tady něco jako síťová neutralita neexistovalo, tak by taky bylo klidně možné, že si nestáhnete vaše filmy nebo hry přes torrent. Možností je, že by třeba také nefungovaly ani konkrétní hry a pokud byste si třeba chtěli zahrát LOLko, tak byste si museli zaplatit extra balíček internetu, který by vám to umožňoval. To samé by určitě šlo udělat i s ostatními protokoly. Dalším bodem je diskriminace pomocí IP adresy. Tady se vlastně jedná o úplně to stejné, jen ne s protokoly, ale s IP adresami. Provider vám nesmí zakázat žádnou legální webovou stránku nebo službu. To se dělo hlavně v počátcích internetu a stále se děje v rozvojových zemích. Bylo to hlavně kvůli tomu, aby se nepřetěžovala síť kvůli některým ověřeným stránkám. Pokud tomu tak je i někde dneska, tak si většinou můžete opět připlatit, abyste mohli navštěvovat tyhle stránky, vlastně taková DLC, jak bychom dneska řekli, a často také existují tzv. Zero verze těchto stránek, které mají jen zlomek velikosti jejich původních verzí. Hlavně pokud dneska, kdy existuje nějaká síťová neutralita, má nějaká stránka enormní přenos dat, jako třeba YouTube, na který vy se právě díváte, tak provozovatelé těchto stránek jsou často ochotní platit větším providerům za tento nadměrný přenos. Třeba Netflix to dělá tak, že má přímo u těchto ISPček takové podservery, kam se cacheuje obsah Netflixu a vy se jak nemusíte streamovat filmy od někoho z centrálního serveru, nebo prostě z nějakých těch jejich serverů, co mají, ale načítáte je z lokálního úložiště. Vlastně video streaming, tedy konkrétně 4K video streaming je něco, kvůli čemu se vlastně síťová neutralita začala řešit a musela být v Americe začleněna do legislativy. V Americe zdaleka nemají tak rychlý internet jako my tady. Jen si vemte, že třeba tady u mě je 110 MB za sekundu nejnižší tarif. Navíc agregací 1:1. Se to by v Americe prostě zabíjeli. Tam jsou často rádi i za 10 MB za sekundu download. Právě aby již takhle pomalé sítě nebyly ještě pomalejší kvůli přenosu nějakých 4K videí, tak se někteří provideri rozhodli, že pokud si chcete streamovat 4K video, tak si budete muset jednoduše připlatit za internet. No, to se řadě nelíbilo a tak FCC přišla s internetovou neutralitou. Respektive, oni už ji chtěli zavést dávno předtím, ale to bylo nějak zamítnuto jejich soudem. Další problematikou je upřednostňování soukromých sítí před jinými. Jde o to, že poskytovatel internetu by neměl upřednostňovat protokoly vybraných sítí před jinými. Například máme určitý datový limit, který nemusí platit například pro zmíněný Netflix nebo Spotify. To samé, kdyby tyhle služby měly větší šířku přenosu. Tohle se dělá pomocí tzv. Data capů, které máte vysvětlené například tady. Určitě
Tohle pravidlo porušuje skoro každý provider. Oni by dokonce ani správně neměli sledovat, kolik dat byste přenesli. Bohužel, tenhle bot není moc uzákoňovaný a i tak by to vlastně pro ně byla moc velká nevýhoda nemít přístup k těmto datům. Hlavně mobilní operátoři si v tomto naprosto libují, že? Další dva body internetové neutrality nejsou až tak úplně jejím problémem, ale i tak se uvádí. Konkrétně se jedná o takzvanou diskriminaci píru, což znamená, že uživatelé nějaké služby mohou mít vyšší rychlost internetu, než za kterou si platí, protože je hrazená poskytovatelem služby, kterou oni si platí. Typickým příkladem je už několikrát zmíněn Netflix, který právě takto v Americe platí Comcastu a Verizonu, aby uživatelé neměli problém se špatným nebo nedostatečně rychlým připojením. Posledním bodem je úmyslné zpomalování určitých webových stránek. Je z toho důvodu, že dlouhé načítání webových stránek by mohlo odradit některé uživatelé od čekání. Jak je tady internetová neutralita uzákoněna u nás? No, jednoduše, my tady žádné zákony nemáme, ale vlastně my je ani nepotřebujeme. Existují však zákony Evropské unie, ale znáte, jak to vám chodí. Každý stát jeho zákony uznává jen, když se mu zlíbí. Rozhodně ale velké společnosti by pod tyto regulace měly jasně spadat. Ovšem, když si tyhle zákony čtete, tak je jasně vidět rozdíl mezi USAčkem a Evropskou unií. Kdy Unie má pořád kece o nějakém zbližování rozvoji, zatímco Amerika myslí hlavně na obchod. Každopádně, Evropská unie má ve svém zákonu z roku 2013 odkaz v popisku, někde blablabla, jasně implementovali první, druhý a pátý bod z těch, co jsme si před chvilkou vyjmenovávali. Mimo toho ale Evropská unie ještě více zpřísňuje některé body. Jako třeba, že provider nesmí brát ohled na to, jaké zařízení uživatel do sítě připojuje, jestli mobil, tablet, televizi nebo lampu a tak dále. Když už teď by vám mohli vyjmenovat providery, kteří tohle nesplňují a pravděpodobně o tom zákonu ani neví. Je třeba zajímavé, že je sama Evropská unie připouští v zákonech možnost státní cenzury. Jako kdyby se tady něco takového neměli, že pane Bobiš. Zároveň také mohou ISPčka třídit provoz do kategorií, ale pouze s objektivním udůvodněním, jako je například technická kapacita. Těch důvodů může být hodně. Nejhorší to ale mají mobilní operátoři, protože proto je věnována většina textu toho zákona. Vlastně jen co se týká internetové neutrality a narazil jsem na to, tak je, že u mobilních sítí nesmí jiné služby splňovat připojení k internetu. Tohle je dost striktní omezení, protože to vlastně říká operátorům, že musí nabízet jen takovou rychlost internetu, kterou jsou technicky schopni pokrýt, tak aby jiné služby, jako volání, které má přednost, ho nemohlo nijak zpomalovat. Předtím jsem ale říkal něco ve smyslu, že u nás ani není internetová neutralita potřeba. Proč tomu tak je? No jednoduše. U nás máte na výběr většinou mezi několika providery na jednom místě. Není moc míst, kde byste neměli moc na výběr. Kdyby tedy jeden z nich začal dělat nějaká omezení, tak by přišli jiní, kteří by ho neměli. V Americe je právě problém s tím, že je tam oligarchie těchto providerů. Tam máte třeba jen dvě ISPčka na jeden stát a bez nějakých rychlých regulací by to byl fakt problém. Hlavně dostat tam licenci pro provozování internetu je skoro nemožné. To by se teď někde mělo změnit nějakou tu reformou, kterou snad plánují. Třeba Portugalsko je typickým příkladem země, kde něco jako internetová neutralita neexistuje a provider tam ojebává zákazníky, jak se jen dá. Tak jo, tohle bylo snad zajímavé a... Možná spíš takové výplňové video, ale doufám, že se vám líbilo a něco se o té internetové neutralitě dozvěděli. Samozřejmě pokud se vám nelíbilo, tak určitě víte, co máte udělat, ale pokud se vám líbilo, tak dejte like, můžete se podívat, můžete dát odběr, který je buď to tady dole, nebo kliknu na tuhle hlavu, pokud máte nějakou otázku ohledně počítače, já nevím, jestli to tady dneska dobrý zmiňovat, ale každopádně se můžete podívat na naše Tech Forum, stěhnout jedně z toho dvou videí, a ano, mám dneska tyčko Linus Tech Tips, protože tohle je jedno z mála videí, kde mi to snad odpustíte a nezjebete mě za to v komentářích. OK, takže čus.